Paměť jedu. Jeden, jo? O nic se nemusíte starat. Naše komando již vše zařídilo a připravilo. Stačí, když budete v daný den v 16:00 na letišti Václava Havla v Praze. Odtud poletíme speciální linkou společnosti Ryanair přímo do Dublinu, kde nás již bude očekávat náš spřízněný kamarád a také irský špion v českých službách Ir Tom s krycím jménem. Budeme bydlet přímo u něj. Je to skvělý chlapík, který nám ukáže místní poměry, ale také to, jak se v Irsku jezdí třeba vlevo, to znamená po levé straně. Tuhle misi si prosím nechte pro sebe, protože je velmi přísně tajná. Můžete ji sdělit samozřejmě svým nejbližším kamarádům, také rodičům, také sestrám, také spolužákům ve škole, také náhodným kolem jdoucím. Zkrátka všem lidem, kteří ji nebudou šířit dále, aby se snad náhodou nestalo, že nám uteče nějaká kvalitní chuť irské whisky, protože naše chuťové pohárky jsou neomylné, co se týká především irské whisky.